Zdravím vás u dnešního videa, ve kterém se podíváme na tyto batohy od Yankee a jeden z nich budete moct také vyhrát. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Poslední týdny jsem si zkoušel dva nové batohy. Prvním z nich je tento herní batoh, kde se vám krom notebooku vleze i plno dalšího příslušenství. A druhým je tenhle spíš městský nebo cestovatelský batoh. Ten jsem si oblíbil nejvíc a vy budete mít možnost tento batoh také vyhrát. Jak na to, se dozvíte na konci videa. Pojďme se ale nejdřív podívat na tento herní model. Jmenuje se Shield a část přední strany z plastu štít opravdu připomíná. Batoh je docela velký, má objem 22 litrů a bez problémů se vám tam vleze celý 15-palcový notebook, pro který je tam zvlášť kapsa. Mimo něj ale máte speciálně udělaný prostor na klávesnici, sluchátka a pořád máte v batohu plno místa na další věci. Je celý dobře vypolstrovaný, takže máte veškerou elektroniku v bezpečí a i zadní strana s ramenními popruhy je pořádně vyměkčená, aby vás nic netlačilo, i když budete mít batoh pořádně těžký. Máte plno prostoru, kde si můžete uspořádat všechny věci, co sebou potřebujete, a fajn červeno-černý design, který se mi osobně líbí. Yankee Shield teď se ženete ve slevě za 800 korun, což je podle mě dobrá cena a odkaz na něj máte samozřejmě v popisku pod videem. Druhým batohem je Yankee Nomad a ten jsem si opravdu oblíbil. Tento batoh je spíše do města a na cestování a má plno vychytávek. Jednou z nich je třeba TSA zámek přímo na batohu, do kterého můžete zacvaknout zipy. Nastavíte si tady jakoukoliv číselnou kombinaci a bez ní batoh neotevřete. Samozřejmě pak z batohu nebude trezor, ale určitě se nějaký kapsář třeba v předspaném metru raději zaměří na někoho jiného, než aby řešil zámek. Navíc by měl být batoh odolnější proti proříznutí nožem, ale to jsem neskoušel. Další velkou výhodou je USB slot z levé strany batohu. Vevnitř máte klasický micro USB kabel, na který můžete napojit powerbank a pak jednoduše nabíjet telefon, který máte v kapse, aniž byste museli mít v kapse ještě pořádně těžkou powerbanku. Já třeba při cestování používám Xiaomi powerbanku s kapacitou 20 000 mAh a ta má skoro 400 gramů a při chození se v kapse vždycky pořádně pronese. Tak to ji můžu mít hozenou v batohu a nemusím to vůbec řešit. Batoh má horní stranu pogumovanou a celá přední část dobře odpuzuje vodu. Samozřejmě není úplně voděodolný, ale po 15 minutách v pořádném dešti jsem měl jen trošku vlhko okolo zipů a jinak to batoh zvládl dobře. Na cestování je zde přizpůsobeno ještě několik dalších věcí. Na zadní straně máte popruh, díky kterému budete moct batoh postavit na kufr a popruhem ho tam připevnit. Navíc je za ním také tajná kapsa, o které když nevíte, tak ji prostě nemáte šanci najít. Je skrytá mezi polstrováním a jde skvěle zamaskovat. No a nakonec jsou tady ještě dvě kapsy na ramenních popruzích, kam si můžete taky dát nějaké drobnosti, které chcete mít vždy při ruce. Podle mě je tento batoh ideální do města a na cesty, nosím ho každý den do školy a vyhovuje mi. Vevnitř je prostor pro notebook i tablet a oboje můžete uchytit pomocí gumových popruhů. Mimo to tam máte také plno vnitřních kapes, třeba na klíče a sluchátka, a dost prostoru pro plno dalších věcí. Batoh má objem 20 litrů a díky tomu, že je tak napůl skořepinový, dobře drží tvar a chrání věci, co jsou vevnitř. Poslední dost velkou výhodou pro mě bylo, že batoh vždycky zůstane stát a nepřevalí se na zem. Ať už je v něm úplně cokoliv, tak vždycky zůstane stát. Sice je nakloněný dopředu, ale to mi nevadí. Předešlý batoh jsem vždycky někde opřel a stejně mi i tak po chvíli spadl. Tento drží sám o sobě. Yankee Nomad je přesně to, co jsem už nějakou dobu hledal a splňuje všechny moje požadavky. Je ve slevě za 900 korun a teď máte šanci ho taky vyhrát. Soutěž bude probíhat od zveřejnění tohoto videa do neděle 15. prosince 2019 do půlnoci. Zúčastnit se může kdokoliv z Česka a Slovenska. Výherce poté vylosuju v následujících dnech random generátorem a buď mu batoh předám osobně, nebo pošlu kamkoliv po Česku a Slovensku zdarma. Abyste se mohli zúčastnit, stačí odebírat tento kanál Recenze.cz, zapnout si upozornění a pod toto video mi napsat komentář, jaký z těchto batohů se vám líbí víc a proč. Od každého uživatele bude do slosování vybran jen jeden komentář, takže jich nemusíte psát víc, ale můžete video zazdílet kamarádům a říct jim, ať se zapojí taky. Takže pokud chcete mít letos Vánoce předčasně, určitě se zapojte. Díky, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa.